Jako každý rok, i letos se v Ostravě konal další ročník festivalu Zdraví a duše. Jehož tématem bylo spojení zdravé výživy, ezoteriky, alternativní medicíny a feng shui. Organizátoři festivalu skvěle všechno připravili. Návštěvníky vítala báječná atmosféra, velmi bohatá nabídka poradenských služeb a užitečných informací. Tohoto festivalu se také účastnili členové mezinárodního hnutí Alatra, kteří spolu s dětmi, dospělými i seniory vyráběli origami květ lotosu, mandalu pro štěstí a podělili se o znalosti z knih Anastasie Nový. Každý výrobek byl jedinečný, nesl v sobě radost z vlastní tvořivé práce, pozitivní náladu a byl odrazem neopakovatelné vnitřní krásy každého člověka. Každý si sebou odnesl ručně vyrobená díla, která budou připomínat tento den plný nádherných zážitků. Návštěvníci festivalu, jak děti, tak i dospělí, měli možnost si vybrat dobrou myšlenku nebo přání na tento den, nebo odnést s sebou pozitivní noviny Polahoda, naplněné pouze pozitivními zajímavostmi a zprávami z různých oblastí života. Mezinárodní společenské hnutí Alatra se v říjnu a listopadu zúčastní 18. kongresu gerontologických dnů Ostrava, besedy se sdílením znalostí z knihy Alatra od Anastasie Nových v Opavě i Ostravě a také festivalu Zdraví v Krnově. Alatra sjednocuje dobré, poctivé a přátelské lidi, kteří se snaží využít své nejlepší vlastnosti ve prospěch společnosti. Je to globální mezinárodní hnutí, ke kterému se již připojili stovky tisíc účastníků z více než 200 zemí. Není financováno žádnou politickou organizací nebo vládní strukturou. Stojí mimo politiku a náboženství. Mezinárodní hnutí Alatra je postaveno výhradně na dobrovolném základě a jeho doménou jsou nezištní, poctiví a nelhostejní lidé. Svojí činnosti podporují kreativní spolupráci lidí na celém světě, bez ohledu na místo jejich původu, sociální, politickou nebo náboženskou příslušnost. Naším mottem je konáme dobro. Říká se, že když člověk sdílí zkušenosti, účastní se tvořivé činnosti, pracuje pro blaho lidí, pak v tuto chvíli zapomene na sebe a maximálně realizuje svůj vnitřní potenciál. Velký zájem návštěvníků o tvořivou činnost a pozitivní informace je důkazem toho, že dobrých lidí je na světě opravdu hodně. Velkou odměnou byly rozzářené úsměvy spokojených lidí. Posílat dobro od srdce k srdci je přirozené každému člověku. Je to možnost, jak sjednotit všechny lidi na celém světě na základě míru, přátelství a vzájemné pomoci.